Tary, velký vzor pro děti. Tary, skvělý kluk, hodně vydělávající youtuber. Tady už mě nenapadají další věci. A stej 12. Dámy a pánové, tady je světý jako klouzačka. Světý jako gumy zimní v létě. Světý, co by ještě tak mohlo být? Světej jako paprika. Světej jako klouzačka po 10 letech v dětském parku. Hele, abych nebyl úplná krysa, stay off merch, OK? Když tak máte prolink na jeho původní video dole pod videem, včetně tagnutí jste je, tak ho běžte podpořit. Dámy a pánové, tady byl přistižen příčinu. Dámy a pánové, tady se rozhodl, že si prostě půjde užít nějaký svůj volný den do nějakého klubu. Což samozřejmě... A tady šel sáňkovat, nekecej žena. Pře mě není vůbec problém, je to absolutně v pořádku. To, že prostě člověk chce na chvíli vypnout, jde se pobavit někam mezi lidi, dá si nějaký pitíčko, prostě trošku se cinkne kámo, aby zapomněl na všechny nějaký svoje chmury. Mimochodem, alkohol není řešení. Ano, alkohol není řešení, protože problém neutopíš, problém plave a problém plave velmi zdatně. Prostě se šel pobavit mezi lidi, což je naprosto akceptovatelné, ale asi u toho nemusel vypadat takhle. Jsem na rychtě a čekám, až mi zahrajou tu skladbu mou oblíbenou. Tak ten vyjel až do Alp, ty jo. Jsem na rychtě a čekám, až mi zahrajou. Dobře, je dobře. Normálně. Světej jak moje celoroční gumy. Musím si koupit nový. Song, a tak třeba není, třeba je jenom už vyšťavený, unavený, je rozjetý, je do toho zabraný, rozumíš? Třeba není, třeba... třeba není. Jo, tak dobře, je úplně na hadry. Dobrý, jako bych nic neřekl. To je hrozný, já, jako ono, takhle, nebudeme řešit, jestli jako se Taras rozhodl prostě si tuhle, se do tohle z toho stavu dostat sám, nebo jestli mu třeba někdo nehodil něco do pití. No určitě, samozřejmě, to je ta nejvíc pravděpodobná situace, že mu někdo hodil něco do pití, protože mně se to běžně stává, že mi všude rozdávají návykové látky zadarmo. Káně. Jsou tady tyhle ty dvě možnosti, reální můžou být obě dvě. Jenom je prostě šílený, že to je otec a má ženu prostě doma s dítětem. Hele, uvědom si jednu věc, jsou lidi, kteří jsou ještě horší rodiče. Já nevím, tohle to je fakt jako hrozný a teď tady, že jo, v tomhle tom videu vidíme samozřejmě, jak oblejzá nějakou jinou holku, nehledě na to, že ta holka teda oblejzá ještě jeho. Vůbec neřeším to, že tady šel prostě do klubu. Šel se... Hele, počkej, to by bylo obtěžování, kdyby oblejzal jenom on jí. Chce pobavit, šel vypnout, samozřejmě, že může. Mám... Ale to se mně líbí, ano, tady v chatu. Už se těším na Taryho výmluvu, Taryho reakci. My bychom si to mohli zkusit hned najít v rámci videa a podívat se, co nám na to Tary řekne. To jsem nebyl já, to je deepfake. Mám dva synovce a už jenom z toho mě jebe, že rozumím, že Taras si chtěl povyskočit, ale ty vole... Že tam potom se dostaneš do takovýhleho stavu. Já nevím, co víc k tomu reálně mám říct. Tohle to je reálně celý ten point, tohle to je vlastně všechno. Jediný ten problém je vlastně v tom, že Taras mezi tím, co tady provádí tady tyhle ty věci a prostě tady vlíbá nějakou cizí holku prostě na tvář, tak má doma prostě dítě a ženu. Hele, tak jako to, že jí líbá na tvář, je ještě dobrý, až ji začne líbat někam jinam, tak to teprve bude to pravý kafe. Jako nejhorší na tom není to, že by se tady sjel. Nejhorší na tom ani není to, že se rozhodl si někde povyrazit. Nejhorší na tom opravdu je to, že má doma manželku a dítě, nebo partnerku a dítě. Kámo, ten je solidně vyplej. Jako jenom jak se tady opírá o to zábra... To je šílený. Lidi, dávejte na sebe pozor, prosím. Dávejte na sebe pozor, když budete brát drogy, nechovejte se jako Tary. Tím vás, tohle je fakt otřesný jenom na to koukat, ty vole. Já se zblázním. Jestli to takhle půjde dál. No, já vám řeknu jednu takovou malou storku, která s tím má malou spojitost. Hele, do té doby, dokud jsem byl na škole, tak nějak jako jsem popíjel jsem tam a podobně, tak jsem s tím žádný problém neměl, nepřišlo mi to divný. V tu chvilku, když se ze mě stal abstinent, tak já postupně se svým životem dál a dál hloubic a hloubic nesnáším mluvit s nakalenýma lidma, vykropenýma lidma, vysmaženýma lidma a podobně. Fakt mě to vadí a mám na to už doslova, aby jsme na averzi normálně. Jo? A to, co vidím u Taryho, tak
Ale zase je výhoda, že tady je v takovém levelu, že si s ním jako úplně nepokecáš vlastně ani. No ani nebude vědět, kde je, on si bude myslet, že jsi Marťan, rozumíš? Že se berou policajti, on si bude myslet, že švestky se mu pokouší nasadit klepeta a bude se tomu smát, tyjo. Výpečky jsem step se zelím, kyselím, státou šel nakupovat, za mě snad... Kámo, ten lítá v jiným vesmíru. Ty vole, tady jsou ještě hashtagy, prostě. Hashtag tady, hashtag Stáně, hashtag tady kemp, hashtag d... Hashtag klub. Pane bože, dávej si na tohleto bacha, prosím tě. Tohleto není poprvý, co se tady tohleto stalo, kdy tě někdo viděl prostě absolutně vyplýho. Proč je tenhle edit tak tvrdě do hajzlu? Beru všechno, co jsem řekl spát. Taras je docela alfa. Ano, řekl jsem to v roce 2024. Reálně, ať si jako dělá, co chce ve finále, jako jenom tady je prostě trošku problém ta Arianka. Kdyby nebyli manželé a kdyby neměli dítě. Ale ty vole, tohle... A i kdyby nebyli manželé, i kdyby to byla jenom jeho partnerka, tak je to furt hrozně špatně. To dítě tam je jako... Ok, jasně, no, dítě je takový bonus vždycky, jo, jako dítě je bonus. V tohletom případě Horste si můžeme říct, že tady si vybral bonus kompletně a nejspíš to bude mít na double. Pozdravuju tě, Mikýři. To, kámo. Zajímalo by mě reálně, jakou bude mít Stáňa jako reakci na tady tohleto. Ale ono na jednu stranu, ona o těchto jakoby brikulích, co tady dělá, jako ví už nějakou dobu samozřejmě, protože to víme i my. Víte co, já jsem se dlouho nekoukal na Taryho, jo, až teda kromě tohleto... Ok, tak mám takový pocit, že nám Stay ušetří práci. Viděla, tak jsem Taryho tvorbu dlouho neviděl. Co dělá tady, kromě toho, že si jete jako klouzačka? Do hajzlu, když napíšu tady, tak... Dobrý, no. Z TikToku se rychle přesunu, uvědomil jsem si, že ještě on vyšel o tom článek relativně před chvílí na anti-youtuberovi, jak si přečteme, co tam napsali. Že na tý tady v baru tancoval a líbal se s cizí ženou, byl pod vlivem... YouTuber Taras! Hej, do něho tykom pojede každej, tyjo. To jsem fakt začíná být velmi pikantně a velmi tučně zvědavej na to, co nám k tomu Tary sám o sobě řekne. Tady Povorznik to přehnal s alkoholem a v pražském klubu to rozpálil na tanečním parketu. Kolem něj se ochomítala... Tak jakože by to rozpálil, jsem úplně neviděl. Myslím si, že lobotomizovaná želva by byla rychlejší v pohybu než on, ale na druhé straně jako aspoň tam byly nějaký ty moves, víš jak. Cizí slečna, kterou Povorznik líbal a objímal. Lidé si ho natáčeli a někteří si myslí, že byl Povorznik dokonce pod vlivem drog. Někteří si myslí, to jak se tam tady hejbal a to jak civěl, upřeně civěl, to s tebou nedělá alkohol. Nyní se na něj valí obrovská kritika ze... Pokud tam bylo něco fakt hodně zajímavého, tak možná by to šlo. Jako nějaká další slečna třeba. Všech stran, a to hlavně proto, že je ženatý a má dceru. No ne hlavně proto, to je ve finále, to je fakt ten jediný problém. Kdyby tady tyhle ty věci jako neexistovaly, kdyby prostě nebyl ženatý a neměl dceru, nikdo ani neštěkne, vole. Tak se si žije jak sáňky v létě, jasně, já si myslím, že by to furt byl problém, nebo furt to je trošičku problém, v rámci toho, jaký videa tady dělá. Jo, to není o tom, že ty brďo... Tady je ženatý a tak dále. Tady jde o to, jakou skupinu lidí tady nejvíc ovlivňuje. Hádej, jaká skupina to bude. Jaké skupině lidí ukazuje normu chování. Samozřejmě, že to nebudou dospělí jedinci, kteří už mají vyvinutý svůj názor, protože ti mají v hlavě ohledně Taryho celkově. Dost jasno. Je to úplně jiná skupina. Ale děti, pojedeme s Tarym na tábor. No a co, tak by se tomu třeba lidi zasmáli? Asi si dal moc tady drinku. Tak tady je dobře světej. Tady, jak se ti fetuje za peníze od dětí? Dětem dáváš dobrý vzor, když do sebe v klubu cpeš d*** a jsi nevěrný své ženě. On je světej jak gumy. Jo, jsem světej jak letní gumy. Reagují na video lidé na sociálních sítích. Spousta lidí se ale do Povrznika opřela nejen kvůli stavu, v jakém youtuber byl, ale i proto, že je ženatý a s jeho ženou Stanislavou má malinkou dceru Arianku. Pod příspěvky jeho ženy se proto... Jupé, slyším teď tu tady jeho hlášku. Ten koks není drahej, jenom ty máš málo peněz. Objevily desítky komentářů, kterými se lidé snažili youtuberovi ženu upozornit na to, jak se jí manžel choval v klubu. Ani Povorznik a ani jeho žena zatím na vydání video nijak nereagovali. Já se vrátím tady k téhle ještě části, dětem dáváš dobrý vzor, když do sebe cpeš v klubu. Za prvý otázku, jestli je do sebe cpal reálně on sám, nebo si ho tam někdo všiml, vytipoval a prostě mu hodili něco do pití, to se reálně taky může stát. Hele, kdyby to bylo tak, že mu reálně někdo něco hodí do pití, tak ta partička, se kterou tam byl, by se o něho nejspíš postarala a vzali by ho domů.
Nebo třeba do špitálu. Chápeme se. Jo, já si nemyslím, osobně si opravdu, a pokud by se to nestalo, tak kolem sebe má solidně arrogantní ignorantskou parkičku, se kterou bych se už potom příště nevyskytoval nikde. Jedna věc. Za druhý, byste se divili, kolik dětských tvůrců jede na drogách. Myslím si, že tohleto ve finále o žádným jako nějakým vzoru není, nebo něco takovýhleho. Myslím si, že se k 7letému Pepíkovi, byť se dostane tady nějaký takovýhle tohleto video, nebude chápat, o co reálně jde. Ale jako možná, že ne, ale na druhé straně je to jako o nějaké nastavování normy chování, jo, chápeme se. Ty seš vzor stej, ty taky, já možná taky, dejte mě do chatu vědět, jestli jsem pro někoho z vás vzor, aspoň vzor, jakým člověkem nebýt, když už ne nic. Ale děláš jako stavíš ty normy chování, prostě seš vzorem pro ostatní, ono by to tak asi jako mělo vypadat, že jo, trošičku potom. Hlavně děti, pokud mají reálně rádi nějakýho člověka na internetu, pokud mají nějaký vzor, tak se toho drží strašně dlouho a prostě nepustí toho člověka, budou bránit zuby nechty. Tady tohle je, myslím, v tenhle ten moment úplně jedno. Samozřejmě to není nejvhodnější, ale... Na druhé straně máme demokracii a svobodu, jasně, je to jeho věc, co dělá a jak se zhulákává, ale v tom případě by zrovna mohl říct, že ty o tom točíš video zbytečně, já na to reaguju zbytečně, anti-youtuber do toho šlape zbytečně, prostě všecko špatně a všecko zbytečně. Zas tak jako šílený to jako není. Chudák Stáňa tohle si nezasloužila. Tady je idiot, Stáňu extrémně ponížil, jak si to mohl udělat. Doma máš ženu a dceru, Stáňo, drž se. To je... Tohle to je fakt na hovno situace. Ani ne tak pro Taryho, jako spíš pro Stáňu a Arianku. A hlavně Arianka to odsere nejvíc, když se teda cokoliv stane. No tak před 5 lety jsem se koukal. Ty neznáš náš tutoriály, kámo. Skáčem ploty. Skáčem ploty. To on není schopný ani mluvit. Já ti to říkám, že by si s ním nepokecal. Já bych si s ním nepokecal. Já bych mu ani nerozuměl. Zgažem bludy. OK. Hej, musíš přeskočit to salto. On je normálně zasekl někde v Matrixu, tyjo. Úplně to vypadá jako, že už prefrontální kortex absolutně nefunguje. Myslím, že není nutný po něm nutně jako líst. Tady tohle stupně nenávidím, ty vole. Když mi někdo cpe mobil, vole, do ksichtu. Ty zůstáváš single? A to znamená, že máš 30 minut na to, aby si se zabalil, všemi se rozloučil a opustil vilu. Cs? Arianka se celý týden těší do zábavního parku. A já se celý týden těším do klubu. Teď má... A já se celý týden těšil, že uvidím světýho Taryho. Všichni máme splněný přání, dámy a pánové, absolutní pecka. Arianka za úkol co nejrychleji všechny balonky strčit do té díry. Kam? A já mám za úkol dávat jemu... Já jsem si teďka jenom zpětně jako vzpomněl, co tady dělal ještě pár let zpátky, že dělal vlastně parkour workshopy a no, vlastně jasně, to bylo docela cool a bylo to takový jako malý, rodinný, prostě nebylo tam tolik lidí, samozřejmě začal růst a tohleto a začal dělat víc mainstreamovou tvorbu a vlastně parkour je taková jako bokovka, podle který už je tady jenom známý a je to úplně vlastně nic. Je to jenom součást brandu, jinak je to absolutně nezajímavý, off, prostě, přesně tak. Nic, absolutně. To, kvůli čemu tady začal být jako známej, tak je úplně bokem, pohřbil to a dělá prostě tady tyhle ty sračky. Na jednu stranu jako chápu, že jako šel dělat víc mainstreamový obsah, který jako víc funguje. Dobrý dámy a pánové, to by bylo všechno. Napište mi do komentářů, co na to říkáte, co říkáte na tuhle tu celou situaci. Okej, já Stejovi děkuju, tohle mě docela překvapilo, jakože. Pojďme se na to podívat trošičku střízlivě. Já si myslím, že do toho vlastně nikomu nic není. Jestli se tady sjíždí, jestli si to tam rozdává s holkama, je nevěrnej. Nikomu do toho nic není. Takže vlastně tohleto video můžu někomu přestat nahrávat, že jo, protože neguju sám sebe. Ale tady ho svědomí by si asi mělo zahrát čardáš se sypáním si popele na hlavu, jo. Co se týká jeho ženy a jeho dítěte, pro jeho ženu bych asi řekl, hele, běž, seber se, běž někam jinam a najdi si někoho, kdo je normální, aspoň trošku normální. Na druhé straně, co si budeme vykládat, tady má peníze, nevím, jak je na tom jeho manželka, neznám ji, nebudu hodnotit a ono se potom blbě odchází, když prostě máš ten zdroj toho bezpečí, zabezpečení a nějaké jistoty. Celkově vzato, vadí mě, že vlastně s Tarym je spojená taková kontroverze, ale přitom je to neustále tvorba pro děti. Chápeš? Není to něco jako, že by ten člověk tvořil pro dospělý a řekněme to tak, byl jako opat. Teď vynechte tu kauzu s opatem, ale
Prostě opat je člověk, který se svojí minulosti netají, vyhodí to v pohodě celý naraz, ano, měl jsem problémy s takovými látkama, s makovými látkama, já jsem teda s nima vlastně problémy neměl, oni měli problémy se mnou, chápeš? Tak jako u opata, dobrý, OK, jako ten se tím netají, i když teda jako jeho komunita není úplně taky nejdospělejší, tak přesto všechno. Je to člověk, který prostě nedělal dětský tábory a který si nehrál na takového toho andílka, jo? Když to tady se podíváš na Taryho, který je vlastně jako andílek a jinak je to hajzl. Nebo jak to, jo, nechtěl bych se za Taryho dotknout, aby se necítil uražený a neposílal na mě svoji, svoji advokátní armádu. To dneska strašně frčí. Takže jako tak nějak, víš, klidně se sjížděj, klidně si dělej, co chceš, ale pro boha ne, všechno patří na internet, OK? A když jsi nevěrnej, tak to už vůbec nepatří na internet. To prostě a jednoduše tomuhle se dá přejít velmi lehko, nebo k nevěrnej. Já nevím. No. Dejte mi vědět do komentářů, co vy si o tom myslíte. Co toto jako... Co toto jsme právě viděli, jako co bylo viděno, nelze odezřít, ale teda tyjo, fú, už je mazec, no. Takže komentujte, mějte se krásně, čau, čau, čau.